Čau lidi a vítejte u nového tutoriálu od Photoshop Brothers. Dneska se podíváme na to, jak udělat oční stíny, ať jste hnusná holka, škaredá holka nebo vůbec nejste holka. Takže teďka si přitáhneme nějakou fotečku do Photoshopu a začneme. Tak zatím to bude velmi jednoduché. Tak tady máme nějakou prostě blonďatou holku. No tak si to trošku zvětšíme, ne? Ať vidíme na ty její kukadla. Tak vidíme, že vidíme její oči. A co nyní uděláme, tak prohlídneme si třeba levé oko. A už bychom toho mohli nechat. Teďka, co uděláme, vytvoříme si nový layer, jo. Prostě rozumíš, nevíš, jo. A teďka si dáme štěteček, vybereme si nějakou tu normální malou velikost a dáme si tady tenhle třeba ten bude ucházející, jinak krytí, hustota, všecko v pohodě na 100 pro a vybereme si sexy barvu. Doporučuji vám zvolit si nějakou pastelovou barvičku, to je docela důležitá věc. Tak a jdeme na to. Ještě si trošičku zvětšíme, ať ji máme k sobě blíž a jdeme na to. Tak, já toho teďka nechám, abyste se nenudili, tak se dívejte na to, jak krásně rychle čmáráme myší. Ale ne, to se mi bohužel nepovedlo. No, tak, ještě udělám čmáráneček, možná jeden, malej. A co teďka udělám? No, tak teďka vemu mazátko, gumičku. Dám 100% krytí a pořádně jí to vymažu, to, co jsem tam vážně nechtěl. Ale pozor, teďka dám třeba čtvrteční krytí a dám takový jako rozmazaný štětec, teda gumu. A teďka projedu kolem jejich řas, kolem jejich vlasů, aby se trošičku zprůhlednily ty stíny a za chvilku uvidíte, co s tím udělám. Tak, jsem moc šikovný. Ano, trošičku to tady projedu a nyní si u té vrstvy, nové vrstvy, na kterou jsem kreslil, zvolíme efekt překrytí. Tak, nyní jsem ho zvolil a vypadá to sexy, super cool, mocinky, super duper, maxim, jo, prostě borec vychytaný největší. Hele, a takhle můžete vypadat i vy, pokud si uděláte stíny. Teď už mi akorát dejte odběr a palec nahoru. Ahoj a příště s dalším tutoriálem na Photoshop Brothers.